Ahoj, děti! Strana 41 je zakončena šestým cvičením. Pokud si prohlížím ty příklady, tak jsou to příklady, které jsme si vysvětlovali ve čtvrtém a v pátém cvičení. Tak já se přesvědčím, zda jste to pochopili. 45 minus 5 minus 4. Vypočítejte a zároveň přemýšlejte. Ano, u kterého příkladu vám to pomůže? Tak. Kde? 45 minus 9. Kolik je výsledek? Kolik jste to tam předtím spočítali? To je stejný výsledek. Ano, 36. Jdeme dál. 53 minus 3 minus 4. Tak. A co mám ukázat? A výsledek? 46. 56 minus 6 minus 3. Mm Tady? Ne, tady. Výsledek? 47. Mm Ještě. A výsledek? 38. Tak, pořádně. Výsledek 30, kolik? 4. 34. Dobře, tak jste připraveni. Tak prosím, přerušte video a vyřešte samostatně. Dejte se do práce. Děkuji, tohle možná trvalo trošku déle. Tak řešení, ale nejdříve si připomeneme, jak jste si přečetli zadání. Počítej, řekni, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. No, jak spolu souvisejí. Toto číslo, menšitel, je tady rozložen do deseti, čili do čtyřiceti a po čtyřicet. Takže vlastně jsou to totožné příklady, jenom ten je s rozkladem, takže výsledky musí být vždy stejné. Takže v prvním sloupečku výsledky 35, v druhém 17, ve třetím 27 a ve čtvrtém 48. Máme? Tak to gratuluju.